úterý se uskutečnil briefing svědci, kteří se vrátili z antarktického výzkumu, jejž pořádá Masarykova univerzita ve spolupráci s dalšími institucemi. Tak za velký přínos a klad považuji to, že máme některé dlouhodobé projekty, které na ostrově Jamesa Rosse už fungují 7 let. To je průzkum glaciologický, to znamená změny ledovců na ostrově Jamesa Rosse, průzkum globální klimatické změny, protože máme 7letý pokus, jak mechy a lišejníky reagují na manipulované oteplení. A potom těmi dalšími vědeckými výstupy, které jsou zajímavé, tak považuji za důležitý především oblast mikrobiologie a humánní medicíny. Jisté změny tam určitě jsou patrné, pozorovatelné a je vidět, že to prostředí působí jako stresor pro ten lidský organismus. Když jsme tam vlastně přilétali, tak vlastně nebyla vůbec tma, tam ty dny ještě byly kontinuálně a slunce v podstatě jenom mělce jako zapadalo za obzor, takže můžete tam mít nějaké problémy se spánkem. Ale s tímhle se člověk tak nějak celkem snadno jakoby srovná. Ty vzorky, které jsme odebrali, budeme posílat na univerzitu do Chile, kde pracuje jedna doktorka a bude vlastně analyzovat tuto krev, její DNA na zjištění diverzity tučňáků. To znamená, odkud jednotlivé populace tučňáků pochází a jestli jsou stejné, jestli se liší a vlastně i jednotlivé zařazení do druhu. Museli jsme nejdříve tučňáka chytit, pak jsme mu dali na oči zábranu, třeba čepici nebo něco takového, aby neviděl. Tak nakonec, když jsme ho pustili, tak on místo, aby utekl, tak se obrátil na nás, prohlédl si nás a začal strašně nadávat, jako tím svým kvá, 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 jo. A tak potom tam zůstal stát a díval se na nás. Pro Muni TV Marcel Jung.